Krásné dopoledne, přátelé. Dnešní den se do historie zapsal hned několika významnými událostmi. Tak třeba v roce 1420 husité zvítězili v bitvě na Vítkově a přesně před 235 lety dobyli Pařížané Bastilu a vypukla velká francouzská revoluce. Já ale doufám, že nás žádné boje ani jiné dějinné zvraty nečekají a v klidu a pohodě si užijeme společné toulky. A kam vás zavedu tentokrát? Možná si pamatujete písničku o generálu Laudonovi, který jede skrz vesnici a má bílou čepici. Určitě ji znají i v Bystřici pod Hostýnem, která potomkům slavného rakouského velitele déle než 100 let patřila. Sídlili na tamním zámku, jenže ho v roce 1933 kvůli finančním problémům prodali státu. Areál pak využívala armáda, která ale o jeho vzhled moc nedbala. Na lepší časy se památce začalo blízkat až po roce 89, kdy se jí ujalo město a pustilo se do její záchrany. Dnes je přístupná veřejnosti, takže vás zvu na její prohlídku. Říká se jim podzemní katedrály, i když nikdy nesloužily k bohoslužbám, nýbrž k zásobování Brna pitnou vodou. Jde totiž o tři vodojemy na Žlutém kopci. Vybudovány byly před víc než 100 lety a obyvatelům jihomoravské metropole sloužily nepřetržitě až do roku 1998. Poté chátraly a dokonce jim hrozila demolice. Nakonec se ale tyto prostory s unikátní architekturou i akustikou podařilo zachránit a zrekonstruovat, takže jsou přístupné veřejnosti. Račte tedy vstoupit. Přírodní rezervace Příhradské skály se nachází v Českém ráji nedaleko Mladé Boleslavy. K jejím největším zajímavostem patří skalní město se spoustou pískovcových věží. Oblíbenými výletními cíly jsou ale i kamenné světničky, které naši předkové kdysi využívali jako příbytky nebo spižírny. A taky modlitebna Hinšta, v níž se v 17. století ukrývali pronásledovaní čeští bratři. My se tentokrát vydáme do turisticky méně frekventovaných míst. Vyšlápneme si totiž na vrch Mužský, dominantu lokality. A nebojte se, navzdory svému jménu je přístupný i ženám. Kutná hora je neodmyslitelně spjata s dobýváním stříbra. To bylo ve městě a jeho okolí objeveno už ve 13. století a záhy poté produkovaly tamní doly třetinu z celkového množství stříbrné rudy vytěžené v Evropě. Taky naše země v té době vzkvétala a zažívala skvělé časy. I když je ona slavná éra dávno minulostí, některé štoly se zachovaly dodnes a díky nim si tak můžete udělat představu o tom, jak středověcí havíři kdysi pracovali. Do jedné z nich teď společně sestoupíme. Mlynářské řemeslo se řadí mezi ta vůbec nejstarší v historii. Třeba u nás podle dochovaných pramenů stávaly mlýny už v 8. století. Patřily hlavně klášterům, později šlechtě či městům a ti je pronajímali mistrům oboru, což bývali velmi vážení lidé. Často se stávali starosty nebo soudili různé spory. I v tomto odvětví ale nástup moderních technologií mnohé změnil. Spousta klapáčů zanikla nebo přestala sloužit svému účelu. Jedním z těch, kde si slavnou tradici můžete i dnes připomenout, je Zevlův mlýn v Novohradských horách. Teď si ho společně prohlédneme. Pověst o Horymírovi a Šemíkovi zná díky Alojzi Jiráskovi snad každý. Podle ní zmíněný vladyka zničil horníkům u Příbrami tábor, protože kradli lidem z neumětel jídlo. Jenže za to byl odsouzený k trestu smrti. Jeho posledním přáním bylo projet se na milovaném koni a ten ho pak odvážným skokem z Vyšehradské skály zachránil. Podle legendy spolu utekli k neumětelům na Berounsku, kde naše dnešní toulky zakončíme. A je tu soutěž. Pepa se minule ptal na jeden z našich nejstarších dochovaných hradů, který byl vybudován v polovině 13. století a nikdy nebyl zcela dobyt. Správně bylo za C, je to Buchlov. Výherci našich cen gratuluji a společně se můžeme pustit do dalšího testu vašich tuláckých vědomostí. My se každopádně těšíme na vaše prázdninové a dovolenkové tipy. Inspirace není nikdy dost. Já vám přeji pohodovou neděli, bez mráčků na nebi i na duši. Naviděnou, přátelé, a opatrujte se.